Naše škola není jako obyčejné gymnázium. Za celý rok máme nespočet akcí a výjezdů, jak my říkáme. Z těchto akcí ale nemáme žádný záznam. Proto je bylo naším snem získat fotoaparáty a fotit. Například každou středu máme projektový den. Dreamcatcher je skvělý projekt, hlavně především pro lidi, kteří si svůj sen nemohou za normálních okolností splnit. Jo, Dreamcatcher je dobrý. Jděte do toho, vyplatí se to. Věříme, že tento projekt má budoucnost. Stačí mít vůli a jít si za svým snem. V projektu Dreamcatcher se dají získat velké věci. Díky projektu Dreamcatcher si může jakýkoliv člověk splnit svůj sen. Stačí v podstatě jenom nebát se práce. To nedá. Všem, kdo nám pomáhali, děkujeme.